Neštěstí nechodí po horách, ale po lidech. Známé přísloví jsme si vypůjčili z našeho cyklu Štěstí přeje připraveným. Platí totiž i nyní v závěru roku, kdy mívají hasiči plné ruce práce. S jakými problémy se teď nejčastěji setkávají? Období Vánoce hasiči nejčastěji setkávají s dopravními nehodami na zasněžených a sledovatelných komunikacích. Dále jsou to odstraňování nebezpečných stavů, jako jsou vrstvy sněhu na veřejných budovách, případně rampouchy, které ohrožují osoby. Pouze každý pátá událost je požár a nejčastěji o Vánocích nám hoří buď to od svíček, ale i od elektroinstalace, případně od nesprávného užívání komínu a kouřovodu. Ze statistiky nám vyplynulo, že pouze jeden vánoční stromek nám hoří v celé České republice, ale častěji se setkáváme se požáry od svíček v adventních věncích. A právě proto bychom měli dodržet určité zásady. Pokud budeme zapalovat svíčku, ať už v adventním věnci nebo doma v pokoji, tak bychom měli tuto svíčku dát na nehořlavou stabilní podložku. Samozřejmě, pokud budeme odcházet z místnosti, kde hoří svíčka, měli bychom ji sfouknout, aby prostě nemohlo dojít k požáru, například tím, že dojde k průvanu, může se svíčka převrhnout nebo se závěs dostane ke svíce a potom nám samozřejmě může začít hořet. Nebezpečné přitom nemusí být jenom svíčky, ale také elektrické ozdoby a svítící řetězy na stromcích a v oknech. Samozřejmě i tato zařízení můžou způsobit požár. Jedná se vlastně o elektrické zařízení a toto by mělo určité požadavky splnit. To znamená, pokud si budete chtít koupit třeba vánoční řetěz nebo vánoční svícen, tak rozhodně nedoporučujeme, abyste to kupovali na tržnicích, ale aby opravdu to koupili v kamenných obchodech, kde by na těchto zařízeních měli poznat CE značku, to znamená, je to označení shody, že tento výrobek vyhověl určitým elektrotechnickým předpisům. Potom samozřejmě, než poprvé zapojit tento spotřebič, to zařízení do elektrického proudu, tak zkontrolovat, zda je v pořádku, to znamená zkontrolovat žárovky, zkontrolovat, zda tam nečouhají nějaké volné dráty, aby potom člověk nemohl dojít k úrazu elektrickým proudem. Svá rizika mají i oslavy příchodu nového roku. Záchranáři varují hlavně před nebezpečnou pyrotechnikou. Setkávají se zde velmi často s problémy, může být i tím, že člověk si sám vytvoří tuto pyrotechniku, což určitě nedoporučujeme. Měli by pyrotechniku kupovat zase v kamenných obchodech, na těchto pyrotechnických předmětech také bývá značka shody CE. Jsou tam uvedeny i kategorie, tam se to odvíjí, že nejvyšší kategorie mohou používat opravdu osoby, které mají na to způsobilost. Taktéž na obalech se dozví, zda tuto pyrotechniku mohou používat ve vnitřním nebo venkovním prostředí. Co se týče například vnitřního prostředí, tak to jsou pyrotechnické předměty kategorie 1, kde i zde musí být dodržena minimální bezpečná vzdálenost 1 metr. Co se týče kategorie 2, tak to je pro venkovní použití a zde musí být dodržena minimální vzdálenost 8 metrů od předmětu, ale i samozřejmě od osob. I pyrotechnika zakoupená v obchodech může být při nesprávném používání nebezpečná. Samozřejmě byly i takové případy, dokonce byl jeden případ, kdy děti si házaly takzvanou vosičkou a bylo otevřené vozidlo a toto vozidlo celé schořelo. Taktéž byly už zaznamenány i případy, kdy děti po sobě z legrace, v uvozovkách z legrace házaly touto pyrotechnikou a došlo ke zranění dětí. Tak šťastné, veselé a opatrné Vánoce a bezpečný rok 2011.